Byl syrový podzimní den. Obloha stěžkla deštěm, ale zatím jen mrholilo. Rozhodla jsem se v mezi sezbírat se sbírat ostružiny nad naší chalupou. Vstoupila se mezi keře a opatrně kladla do košíku vyzrálé plody, nabobtnalé černomodrou své ráznou sladkostí. Zacházela jsem dál a dál. Pospíchala jsem. Už dva týdny s krátkými přestávkami lilo. Chyběl mi Azor, jenž mě jindy doprovázel na každém kroku a poskytoval mi problematickou, leč snaživou ochranu. Ležel v kuchyni s nalomenou nohou. Padl do nástrah o kaře. Vzpomněla jsem si na něho s dojetím. Když jsem odcházela a pohladila ho po hlavě s příslibem, že se brzo vrátím, věnoval mi oddaný pohled. Zrychlila jsem tempo. Liják byl zase na spadnutí. Hojnost kořisti oddalovala návrat. Houští se táhlo do všech stran. Po prvních kapkách téměř s plným košíkem jsem se otočila a prodírala se ostnatým houštím zpět. Stanula jsem na mítině, ale nikoli nad naší chalupou. Rozbušilo se mi srdce. Přede mnou se svažoval do černozelené hloubky neznámý sráz. Spěšně jsem zalezla do křoví a hledala cestičku, kterou jsem přišla. Jenže křoví se za mnou zatím zavřelo. V síti stezek, když jsem začínala brát úprkem, jsem se pohybovala jako moucha v pavučině. Mysly, přikazovala jsem si, mysly. Ostružení je sice rozlehlé, ale ne nekonečné. Můžeš je obejít. Pokusila jsem se o to. Mou pouť však přetěl cár mlhy. A když jí vítr odvál, nebylo za ní nic, jen nebe. Dva kroky přede mnou, otevřené nebe. Zavřela jsem na vteřinu oči panika. Musím jí zdolat. Marně. Dostala mě. Dávno. Sedla jsem si přesně řečeno. Padla jsem na zem. Začaly mě kousat mravenci a uvědomila jsem si, že kopeček, na kterém odpočívám, je obrovské mraveniště. Tím jsem se ocitla na hranici příčetnosti. Mysli! Kdyby byl na mém místě slávek nebo jiný soudní inteligent, věděl by si rady. Mé myšlenkové pochody jsou však jen tápáním. Lehla jsem si na zem. Přilnula jsem tělem k tlejícímu listí a zhluboka vdechovala jeho hořkou vůni. Trochu mi to pomohlo. Mysli si na okraji nějakého srázu, si na pokraji skalní průrvy. Po centimetrech, jako ušlápnutý červ, jsem se drala ku předu. Plížila jsem se k hrozivé šedizející oblohy. Jícen před mýma očima byl plný chvějících se stínů. Držela jsem se zoufale země jako jediné skutečnosti. Byl to skutečně sráz. Začala jsem rychleji dýchat, ale ze všech pórů mi příštil pot. Pod strání se prostíral les. Z té výšky mi připadal, že roste na rovině. Nedaleko byl oceknut deštěm mysli. Zachytila jsem crčení. Přes převis padal čůrek vody. O něco níž se měnil v potůček. Svěrák na hrudi se mi uvolňoval. Ta voda někam teče. Hledala jsem místo, odkud bych se odvážela se stoupit. Košík už jsem neměla a poholeni se mi táhla krvavá šmouha. Drobný déšť ji nenasytně olizoval. Zachytila jsem se kamenného výběžku, abych si odpočala. Uslyšela jsem štěkot a otočila se. Nade mnou stál jelen s obrovským parožím. Sotva zaznamenal můj pohyb. Rozplynul se. Ruce mi brzy ochably. Začala jsem se sesouvat po jílové stěně. Napůl jsem se řítila, napůl škobrtala. Dopadla jsem na břeh potoka. Pohledla jsem vzhůru a nemohla jsem uvěřit, co jsem zdolala. Jedna bota někde uvízla. Odhodila jsem tedy i druhou. V chladné vodě bystřiny jsem necítila bolest, ale chůze podrobných sesouvajících se kamencích byla nad mé síly. Strával mě prout. Vlezla jsem na břeh a zkusila se vléct kopřivami. Bylo to ještě horší, tak jsem vlezla znovu do ledové vody. Naštěstí se les projasňoval, stromový se rozevíralo. Blížím se k ústí, to znamená k vytoužené řece. Snažila jsem se pospíchat. Pak. Jsem zkamenila. Potok se nevléval do řeky. Nýbrž do bažiny. Déšť zase na chvíli ustal, mraky se protrhly. Mírně se pohybující vodní plochu, prostlou zelení děsivě šlehalo zapadající slunce. Vlnily se přede mnou krvavé jazyky. A aby hrůza byla co největší, z rosulovitého okačněl trn. Páhýl? Jakého si stavení? Nestavila jsem úděsnému obrazu záda a z posledních sil prchala. Drala jsem se proti proudu, na písčině jsem vystoupila z vody a šplhala vzůru. Ve skutečnosti jsem se plazila po sedřených loktech a kolenou. Kdybych byla schopna nějaké úvahy, pak jedině té, kterou je člověk schopen ze sebe vydolovat, když dosáhne dna. Spása mi kine jen zhora. Blíží se noc a nesmím se propadnout do tmy napla jsem podechu zejícími vypráhlými ústy. Dolezla jsem k prázdnému krmelci. Uznala jsem ho za svůj cíl a schoulela se u něho. Spuchřelé dřevo bylo nasáklé vodou a ostře čpěl. Nebe nad hlavou se mi pomalu zavíralo. Podívala jsem si, že mi z očí vytékají slzy, když jsem tak vypráhla. Pár metrů pode mnou poskakoval čůrek, kterému jsem tak bezhlavě uvěřila. Poryv větru mi pročistil mysl, takže jsem tušila, co se ke mně blíží. Horský liák s vychřicí. Bylo mi to jedno. Pocítila jsem dokonce zvrhlé potěšení, když černota nade mnou zautočila. Vítr smíkal větvemi, metlivot je přibíjely k zemi. Svět se třásl v základech. A já se nebála. Se zájmem jsem sledovala blesky. Praskání větví mi znělo jako křik lesního ptáka. Nevadilo mi, že jsem neozbrojeným pěšákem v první linii. Abych nějak ubila čas, který mi zbývá, vybavovala jsem si vzdálené věci: své dětství a dobu studia. S neúčastným chladem jsem uvažovala, jak jsem se mohla se svou povahou s permanentním strachem s pohromu. Jak jsem se mohla stát lékařkou? Skrytě jsem se tomu smála. Hlasitý projev mi byl odepřen, neboť se mi nedostávalo hlasu. Je zákonitým vyústěním mé pozemské pouti, že ji končím ve skalnatých kleštích, s rozedřenou kůží a s roztřesenými údy. A že mi tekutá nebesa padají na ramena. Taká sliská věc mi přejela přes obličej. Buhčo, dostaneš buřta. Co se mi to zdá? Dva přízraky. Skrčila jsem se. Jo za mě zvedá ze země a Vratislav Lipka hladí psa, který mu skočil na hruď. Vlčák. Snad zrovna ten, co chtěl zadávit Azora. To všechno vnímám v záři blesku. Jo za mi, co si říká? ale nerozumím mu ani slovo, ačkoliv jsou jeho ústa sotva centimetr od mého ucha. Lidský hlas unáší hromobytí. Pak jsem se ocitla doma. Zdálo se mi, že v několika minutách, ale trvalo to o hodně déle. Pamatuji si, jak se Lipka nabídl, že mě ponesl a jak Joza odmítl. Než jsme došli k Mánkově chalupě, obloha si naposledy hříhla a bylo po vychřici. V kuchyni je teplo, světlo, klid. Připadalo mi docela přirozené, že se Lipka se psem ztratil a místo nich se objevila kořenářka. Chci Jozovi vypovědět své vidění, obraz záhrobní krajiny, ale hlasivky mám příliš suché, budu se muset napít. Lucka to, jak jsem předem věděla, uhodla a podala mi šálek čaje. Lokla jsem si a zjistila jsem, že je to slivovice. Vydala jsem několik nepopsatelných zvuků. Znova jsem si lokla a promluvila. Viděla jsem močál a v něm zhroucený dům. Ano, přisvědčil Joza, to byl starý mlín. Chtěla jsem se znova napít, ale Lucka mi nápoj odebrala, podala mi jiný. Tentokrát to byl skutečně čaj. Přidělovala mi tekutinu v krátkých intervalech. Má kůže ji okamžitě vylučovala. Pot mě zaléval, od hlavy k patě. Na Lucčin pohyb mě Joza svlékl, posadil donecek s vlažnou vodou a šetrně mě omýval houbou. Při každém mém zasyknutí se mu skřivil obličej. Pořádně, napomenula ho Lucka. Má nohy plné trnů k motřičko. Tak je vytáhej. Jozovi se roztřásly ruce. Lucka mu hodila flanelový ručník. Utří a posad na lavici drší. Začala se zajímat o mé tělo sama. Trhala ze mě třísky, vydlabávala kamínky, čistila mi rány a zacházela se mnou tak, že jsem ztratila vědomí. Vzpomínám si až na to, že jsem ležela v posteli, opřená zády o polštáře, a na svých údech jsem viděla obvazy z bílého plátna. Zaslechla jsem slovo doktor. Ne! vykřikla jsem. Ne! Výkřik mě vyrval z letargie. Ne, Jozo, nechci. Nedovolí to. Máš skoro čtyřicet, zaskouhrala Lucka a se třásla teploměr. Na doplnění jejich slov se mi rozcvakaly zuby. Na tom nezáleží, sípala jsem. Jozo, jsem při smyslech. Je to jen přechodné, víš, že to dovedu posoudit. Víš, že mám pravdu, Jozo. Joza si už oblékal kabát, ale má poslední slova ho zastavila. Vstáhla jsem k němu ruku. Když se jí bezděky chopil, vší silou jsem se na něho zavěsila. Jsou to nervy. Počkejte hodinu, Potřebuji hodinu klidu. Držela jsem se ho a věřila jsem, že ho ovládám. Ve skutečnosti by se byl z mého sevření vyprostil, jako zdlaně nemluvněte. Sedl si ke mně a já jsem na něho pro jistotu nalehla půlítila. těla. Lucka se houpala v proutěném křesílku a pochechtávala se. Možná, že je to tak, zhlédla ke kukaškám na zdi. Hodinu? Dobrá. Jo za mě zas opřel o polštáře. Jdi přiložit a udělej něco k večeři. Mám hlad, vylela babice, aniž se sama hnula. Za hodinu mi změřila teplotu a zašklebila se na mě. Než Joza uvařil večeři, Lucka stačila vyrobit jeden ze svých nejodpornějších driáků. Nechápu, jak jsem to mohla vypít na večeřece se a usnout. Zápal plic, otrava krve, srdeční kolaps. Nic z toho mi po mé ostružinové anabázi nehrozilo. Za to se ozval nečekaně jiný orgán. Dostala jsem žlučníkovou koliku. Mývala jsem už dřív drobné záchvaty, ale stačila na to dieta. Tentokrát mě to raflo pořádně. Sčítala se všechna má vzrušení, všechny mé prožité stresy. Naordinovala jsem si hořký čaj a Jozovi jsem řekla, že mě zlobí žaludek. Záchvaty neustávaly. Vrhla jsem tak, že mi praskaly oční cévky a krva bělo bělmo. Polekaný Joza přivedl znova nesnesitelnou babiznu s ironickýma krásnýma očima. Odpornou jezinku Lucku Vojničovou. Vyslala jsem k němu vražedný pohled. Tak co? Zeptala se mě bába vesele. Nic, nechte mě spát. Nespalas. Podtrhla mi polštář a odhodila deku. Lehni si narovno. Uvolni břicho. Pokusila jsem se vstát. Dejte mi pokoj! Tlačila mě zpět a prohmátla mě. Neobyčejně zručně a s nečekanou silou. Stiskla správným způsobem na správném místě. Na druhé polovině břicha mě protěl nůž. Zradila jsem své přecevzetí a zavila. Žlučník, pronesla neomylně. Podle toho, jak vypadáš, tam máš zánět. Nebo spíš šutry. Jak dlouho tě to drží? Druhý den? Lála jsem. Nevěřícně se zakřenila. Zatím ti dám čaj, rozhodla. Dvě polévkové lžíce do litru vody. Necháš přijít varem a budeš to pít vlažné. Pětkrát denně. To znamená i v noci. Podala mi sáček. Dál se o mém neduhu nešířila. Neodmítla však slibovici. Přísahala jsem, že se jejich splašek nedotknu. Druhý den jsem jí měla na krku znova. Čaj nepiješ, konstatovala chladně. Piju. Nepiješ. Jak to můžete vědět? Počuchu, holka. Dýcháš na mě jen žaludeční šťávy. V té chvíli se jí proklela. Nenáviděla se mi a necítila jsem povinnost být k ní spravedlivá. Ničilo mě, že jsem se dostala do spáru středověké vědmy. Ale stejně, oznámila mi bez špetky soustrasti. Stejně půjdeš pod nůž, nejsi posera a to je dobře. Šklebila se mi do očí. Sršila jsem tekem, ačkoliv jsem neměla proč. Bába se nebavila na můj účet. Mluvila ho stejně, jak asi mluvila s každým. Neprovázela svá slova žádnými gesty. Zacházela se mnou bez osobní účasti, Rozhodovala o mně, jako by k tomu byla povolána vyšší mocí, pronášela definitivní soudy. A její nejhorší vlastností bylo, že se nemýlila. Připadala jsem si jako neživý předmět, nenavazovala se mnou žádný kontakt, upírala mi duši. Všechno, co se hromadilo v mém nitru, jí bylo zjeveno dřív než mě. Věděla předem, že ji ničím, naprosto ničím nepřekvapím. Později se měla možnost poznat Lucku líp. Zůstávala stejná. Obklopena nebezpečným klokotáním světa, zaujímala nehybný mrtvý bod, oko uragánu. Vzpomněla jsem si, jak z ní byly sestry v nemocnici vyjeveny. Ne, že by se nedovedla vstekat, vstekala se často jenže její vztek a hrozivý byl neosobní, jako by mimo ní. Nepodávala se mu. Strašila jim druhé a v hloubi duše se tomu asi řechtala svým nejprotivnějším smíchem. Lucčin smích. To byla široká paleta. Trvalo dlouho, než jsem se v něm trochu zorientovala. Čítala přes sedmdesát, ale stoupala do strání jako mladice, a jasný pohled, trochu výsměšný, tak mi aspoň připadal, nesvědčil o žádném příznaku stáří. Alkohol pila jako chlap. Každý jiný by měl v jejím věku propitá játra. ji udržovalo to, že se nedotkla žádných patoků. Nabítnout jí něco jiného než prvotřídní pálenku by se nikdo neodvážil. Pálelo se tu o 106. O nějaké povolení a z toho plynoucí zdanění se nikdo nezajímal. Mnozí ani nevěděli, že něco takového existuje. I ti, co nepálili, jako třeba Joza, měli doma láhev pro příležitostné hosty. Kupovali ji od hostinského. Byl to jinak zloděj a vydřiduch, ale Slivovici své píše věnoval srdce. Sotva jsem strávila návštěvu kořenářky, byla jsem znova vykolejena. Tentokrát doktorem Beníčkem. Aniž se namáhal mě prohlédnout, oznámil mi, že jede do města a že mě vezme sebou do nemocnice. Ničeho se nebojte, paní Jandová, do týdne budete zpátky. Usmíval se na mě profesionálním úsměvem. Jehož prázdnota či prolhanost mě po letech vlastní praxe poprvé uhodila do očí. Ponížením mi vytryskly slzy. Z této stránky jsem medicínu ještě nenazírala. Beníček si všiml mých očí a hlas mu falešně zesládl: No tak, paní Jandová, zmužte se. Přece nechcete mít pořád, ale dal slovo a div u toho nezíval, eh, potíže. Jak nesmírně ho otravuji a nudím. Děkuji vám, pane doktore, zakoktala jsem. Co si mám říct sebou? Ať má radost. Jsem dokonalý pacouš, správně se klepající. Mídlo a ručník, nějaký kapesník. Ostatní dostanete od nás. Chladně si změřil Jozu. Váhal s oslovením. Můžete jet s námi, pane Jando. Pane Jando zněl ostín pohrdavěji než obvyklé Jozo. Usmála jsem se na svého muže klidně, povzbudivě spiklenecky. Napjatý výraz jeho tváře rostál. Čekala jsem sanitku. Doktorův osobní vůz mě znova pokořil. Po cestě se mi to rozleželo. Schledala jsem, že i nad ním má Lucka podivuhodnou moc. Čtvrtým pasažérem byla ženě. Vystupovala v šádově hutě na náměstí. Poděkovala a lékař se s ní rozloučil podáním ruky. Když mě v nemocniční hale opouštěl, ruku mi nepodal. Ničeho se nebojte, paní Jandová. Zapomněl, že už mi to jednou stejným tónem řekl. Obrátil se k Jozovi: Něco si vyřídím a stavím se pro vás, pane Jando. Předoperační vyšetření probíhala plynule. Dohrál mě jen kardiolog. Mladý, arrogantní klacek, s kterým bych zametla, kdybych ho dostala pod komando. S pohledem do prázdna kýval vědoucně hlavou a vysával si ze zubů oběd. Mám se ho zeptat, na co čumí? Ještě si vás poslechnu, paní Jandová. Dýchat, nedýchat, šmátral po mě stetoskopem. Kriste, pane, já ho snad praštím. Byla jsem spocená, jak jsem se musela ovládat. Dívila jsem se, že mě svým svrchovaným tónem dokáže oslovovat paní Jandová jako venkovská náno. Potěšeně zaregistroval mé domnělé strachy a přijel mi dlaní po zádech. To byla hrůza, co? Lebedil si. Všechno je v pořádku, můžete se obléct. Vycucl kus masa a mlaskl. Jestli kvůli tobě dostanu infarkt, ty hovado, rozmlátí ti za ksicht. Poprosila jsem sestřičku o sedativum. Pohladila mě po ruce, ale nepřinesla mi nic. Druhý den mě operovali. Celkem slušná práce. Když mě uspávali, nemohla jsem se zbavit představy, že stojím mezi nimi. A hořkostí se mi stahovalo hrdlo. Na sále jsem byla ve společnosti jedenácti žen. Nešetrně mě hned informovali, že na lůžku, na kterém ležím, zemřela pacientka na rakovinu. Protože jsem se dostatečně nevyděsila, líčili mi podrobnosti jejího skonu, zejména poslední noc, kdy neustále volala sestřičku. Ani horor poslední noci na mě k jejich lítosti nezapůsobil. Obrátili list a já jsem strnula svěřovali si nejhlubší intimnosti, z níž by si snad nevyspovídali ani vlastní matce. Nemocnice nasákla smrtí, kde byly na pár dní spojeny společnými strachy, jim otevírala ústa, potřebovali být vyslyšeny. Na jedné straně mi to připomínalo spovědnici, na druhé jsem se cítila jak v garnizóně, odkud se má zítra nastoupit na steč. A ještě jedna věc mi přinesla poučení. Stejně jako ve vojenské garnizóně, i zde se vyprávěly drsné anekdoty. Ani jednu z nich bych neměla odvahu zopakovat svému muži. Nepohoršovala jsem se. Chápala jsem atmosféru. Zde bylo všechno dovoleno. Snažila jsem se sama přispět nějakým peprným doktorským vtipem. Slávek byl jejich znalcem. Zatlačila jsem vzpomínku na naše poslední setkání a dala se do toho. Dva patologové, kterým přivezli čerstvou mrtvolu a kteří v návalu práce cítili svíravý hlad, rozřízli mrtvole žaludek, aby se podívali, co měl k večeři. Našli guláš a s chutí se do něho pustili. Byl ještě teplý. Účinek mého příspěvku byl triumfální. Jedna z pacientek se povrhla. Dvakrát se měla příležitost uplatnit i svou profesi. Poprvé, když sestra zaměnila dietu a podala pacientce se zánětem ledvin řízek. Po druhé jsem vyvolala skandál. Má sousedka diabetička, se blížila komatu. Zazvonila jsem na sestru a požádala jsem jí o kostku cukru. Schytala jsem to těžce. Nechtěla jednat bez doktora. Nezbývalo, než prohledat stolky, protože drahocené vteřiny utíkaly. Našli jsme hašlérku. Než se dostavila sestra s doktorem, byla krize zažehnána. Tentokrát se do mě obul doktor. Kdo si myslíte, že jste, paní Jandová? Funěl. Nepleťte se do věcí, kterým nerozumíte. To jsem pokládala za spravedlivou výtku a omluvila jsem se. Nevzal to na vědomí. Proplul dveřmi, aniž mi udělal rozhřešení. A sestra, která je za ním zavírala, na mě pohlédla jako nasycený velkodlak. Skutečný otřes jsem však zažila tři dny po operaci. Z ničeho nic se vedle mé postele objevila uniforma. Paní Jandová? Kapitán Peša. Děs mi nedovolil odpovědět. On však zřejmě odpověď neočekával. Přistrčil si židli, pomalu se posadil a tiše pokračoval. Dostali jsme o vás určité informace. Dal si pauzu a dlouze se na mě zadíval. Bydlíte v želarech, vidíte? Váš manžel pracuje na pile. Konec. Našli mě. V uších mi zní podkožených holínek. Ale Joza ne. Joza o ničem neví. Tím jsem to nevyslovila. Asi jsem vyhlížela příšerně, protože mi chlácholivě poklepal po ruce. Uklidněte se, Nejlepší způsob, jak člověka vyukat k smrti. U mě se nemusel namáhat. Bylo nám nahlášeno, že při operaci se na vašem těle našly stopy, násilí. Tvářila jsem se asi mimořádně idiotsky, protože pokračoval velmi laskavě. Chtěla byste nám vysvětlit, co se stalo? Tedy věřte, že bychom vám rádi pomohli. Rozsvítilo se mi v hlavě. A úlevná reakce mě změnila tak, že vstal, aby zavolal doktora. Ne, ne, pane kapitáne. Zarazila jsem ho včas. Posaďte se, prosím. Nepochopila jsem, že jde o mé modřiny a škrábance. O vaše podlitiny a rány opravil mě tlumeně, ale rozhodně. Popohánila jsem svou obrazotvornost, abych vymyslela přijatelnou historku. Protože pravdu by považoval za ubožáckou lež. Důvěřujte nám, paní Jandová. Nemusíte se mi sice se svými problémy svěřovat, ale radím vám, abyste to udělala. Nic vám nehrozí. Nebojte se mluvit. <laughs> Nebojím se, pane kapitáne. Viděla jsem, jak pozoruje mé roztřesené prsty. Dala jsem je pod deku. Rozrušení mi nedovolilo něco vymyslet, budu aspoň stručná sklouzla jsem po svahu do potoka. Opravdu. Nic víc. Na tom trváte. Chtěl mi dát chvilku na rozmyšlenou, ale odpověděla jsem okamžitě. Ano. Dobře, paní Jandová, řekl smutně. Kdybyste přece jen změnila názor, položil přede mne lístek, dejte nám vědět. Kdykoliv. Rozumíte mi? Soucitně se na mě usmál a v rozpacích si prohrábl šedivou kštici. Rozumím, pane kapitáne, děkuji vám. Vstal a stiskl mi ruku. U dveří se ještě otočil. Má žena je zeželar paní Jandová. Ještě hodinu po tom vyčerpávajícím rozhovoru jsem se nedokázala uklidnit. Protože potřebovali lůžka, pustili mě pátý den. Čtyři žlučové kamínky jsem si odvážela jako výslužku. Tentokrát mě odvážela sanitka. Když jsem uviděla Jozu, vyhlížel mě snad hodinu, snad dvě od naší chalupy. Zaplakala jsem radostí. Joza si to vyložil jako následek prožitých strázní a přivítal mě zoufalým úsměvem. Jsem ráda, že jsem zas doma. Jsem k breku ráda, Jozo. Zlikvidovala jsem jeho žal. Stůl v kuchyni byl poset lahůdkami a dary. Půl vesnice bralo mu operaci za svou věc a vítalo mě jako příbuznou. Ženina pozornost byla jako vždy výjimečná. Bylo to nástěné zrcadlo. jehož rám tvořila krajka změděného drátu. Brečla jsem dál, zatímco mi manžel upravoval z polštářů pelech klenošení. Kolem nohou se mi vrtěl azor z králíky. Otevřeným oknem proudil pryskyřicí provoněný vzduch. Pach nemocnice mi vyvanul nejen z ale i z Večer se objevila Lucka. I ona přinášela dar. Kromě očekávaného sáčku bylin, nové krpce. Bylo mi na omdlení.